Dobrý den, já se jmenuji Pavla Dostálová, jsem narozená v roce 1988 a jestli mě neznáte, no tak se na mě můžete podívat. Pane Hrouzku, jako... A ty víš co a jak v nákupáku v Torontu? Umíš se hnat český řízek? Tati. A plnotučnej tvaroh? Umíš stlouct plnotučnej tvaroh? Ne. Neumíš, tak vidíš. Přátelé, já vás zdravím, dnešním hostem v Egamon TV je Pája Dostálová. Čau. Je to herečka, studovala režii a dramaturgii. Taky. Kterou nedostudovala. Správně. Ano. A můžeme ji znát ze seriálu z televize Stream Lajna. Ano. A z Hasičány dalecí. Ano. Pájo. Jsi řekl všechno. Já mám pocit taky, že už jsem řekl všechno. Ne, to ne. Ne, že toho je mnohem víc. Jo. To je mnohem víc. Pájo. Tak já si chci zeptat asi jako první úplně na ten seriál Lajna, protože mě to hrozně zajímá. Já jsem byl velký fanda seriálu Lajna, moc mě to bavilo. Jak to vlastně, jak to vzniklo, jak jsi dostala k tomu natáčení a jak to probíhalo a tak. Řekni mi o tom, co nejvíc můžeš, to mě zajímá. No, k té roli jsem se dostala tak, že jsem seděla tady v Olomouci v parku a přišla mi SMS-ka čau, umíš bruslit? Tak jsem napsala čau, neumím. Tak mi napsala čau, naučíš se to. Režisér, jdeš na casting, chci tě do jedné role. Režisér Lajny byl totiž můj známý z Ostravy, v té době ještě asi ne kamarád, kamarádi jsme se stali až potom. No a já jsem teda se začala učit bruslit, poslala jsem sebe na stadionu producentovi a ten mě nechtěl do té role, protože se mu nelíbilo, jim bruslím. No a... já jsem ho nějak pak přesvědčila o tom, že to není o bruslení, ale o hraní a že tu roli prostě chci. Takže to vlastně nemá úplně zadarmo, jakoby, že to nebylo, jakoby, že režisér mě chce, já tam byl, že ještě tam byl někdo, kdo říkal, ale ona neumí bruslit. Byl tam producent hlavně, který to určoval a byli jsme dvě ve výběru poslední a původně to vypadalo na tu druhou slečnu, ale já jsem se potom nějak ozvala a řekla jsem, že si myslím, že to není o bruslení, ale o hraní. No a nějak to dopadlo a pak jsme se i s tím producentem zkamarádili, takže vznikly z toho dvě kamarádství. A ty jsi tam působila v té Lajně, ale že jako umíš bruslit, protože ty jsi tam dělala krásnou bruslařku, která tam prostě jako... Já ti prozradím tajemství, já mám double tam, to nejsem já. Fakt, ty jsi tam měla double, hezky, tak to je pozor, to je velká věc. 15-letou holčinu, kterou museli vycpat, aby byla jako velká jak a já, tam s ním jako, tam byla blondýnka, tak jí přestříkali vlasy na hnědo. A ty záběry, kde je vidět, že to jsem já, tak buď se točily teda fakt, že jsem tak jako popojížděla jenom, a nebo kde mi nejsou vidět nohy, tak je to na kolečkových bruslích, protože jsme točili na dvou stadionech a najednou nebyl led. Takže jsme jezdili i hokejisti na kolečkových bruslích, to jsou ty záběry od pasu nahoru. Aha, hustý. No, vidíš, to jako jsou přesně ty věci, co jsem chtěla dneska tady jakoby zjistit. Jama. A jako ty jsi točila s tím Lichým, že jo, Norbertem Lichým. Ano. A mě teda přijde, na námi působí jako strašně super člověk, jako takový hrozný pohodář. A já jsem měl pocit, jako by tam hrál sám sebe skoro. Je jakoby ta role, co tam hrál, je mu to podobný jako člověku, anebo ne? Myslím si, že Norbert je vtipnější. Vtipnější než tam. Že má větší smysl pro humor než ta role a není takový morous, není. Jak ten můj táta v tom, to ne. Ale jinak, jako jo, něčím si určitě hraje ho Norbert, takže musí to vycházet nějak z něho. No a jaký je Norbert člověk, já mám na něj jako štěstí, že mi hrává buď tátu, v Hasičárně mi hrál šéfa, ještě v nějaký rozhlasový hře. Já mám Norberta strašně ráda. On se přesně paťá, že on působí hrozně jako přátelský, kolegiální prostě týpek. Jako o, taky se umí. Promiň, Norbert, jestli to víš, taky se umí naštvát. Taky se umí rozšílet a říct tak a ne. Jasně, jako každý. Víš, co mi mrzelo u té Lajny? Mě mrzelo, že já jsem vlastně, když jsem viděl první díl, druhý díl a jak jsem jakoby do toho vplouval a viděl jsem, tak jsem takhle to koukal. A říkal jsem si, že jako to byla taková ta klasika, že vy dva s tím piškulem, říkám to... Piškulou. Piškulou, s tím piškulou. Že budete jako spolu, prostě jsem to ufandil, říkám, tak to je jasný, ty prostě budou spolu, prostě jaká se nevěděla, jak to bude. A taková věc najednou a jestli se mě ptáš proč, tak já to nevím. To by si musela zeptat kolečka, Peť. Mě jasný, že scénář jako si napsala ty. Ale bylo to takový... Hele, ta Lajna se hlavně vyvíjela, jo. My jsme nejdřív natočili pilot, byl jenom napsaný pilot a původně podle toho pilotu, aspoň co se dostala ke mně informace, bylo, že opravdu já budu převážně krasobruslařka. Pak i tím, že jsem to asi hrála já a nějak
nějakým dalším, nevím, okolnostma to Petr začal psát jinak. Jo, to přepisoval v průběhu. Jako nebo napsal nejdřív pilot a teprve pak začal psát zbytek jako seriálu. Protože nejdřív se vyzkoušelo, jestli by to lidi vůbec zajímalo, protože vylezl pilot. A já nevím, po jak dlouhý době, byl třeba, teď budu plácat, ale nejdřív až po čtvrt roce vylezly ty další. Takže vy jste pustili pilot na streamu? On nebyl na streamu, původně to šlo na televizi Obvod a bylo to placený. A vlastně ten kreativní ředitel z Obvodu pak přišel na stream a vzal se to teď pod ten stream. To je ten producent, ten Dan Straits, který za všechno může, který vymyslel i námět a vlastně s Petrem Kolečkem jsou kamarádi a řekli si, napíšem prostě něco o hokeji seriál. Takže zatím jsou oni, Petr Kolečko a Dan Straits. A Kolečko je hrozně hustý, že jo? I Dan Straits je hodně hustý, jo? Já třeba znám, Kolečko Prušinovský Krobot prostě třeba, tak že jo? To prostě to je tandem. To je brutal, to je parta jako kráva, že ty píšou bomby, že jo? Prostě řachy. To je můj sen, no. Hrát u Kolečka režírováno Prušinovským. A Krobota ta nepotřebuje, že jo? Kdyby tam hrál, tak jo. Ale mě strašně, já mám pocit, že jakoby pan Prušinovský strašně dobře umí režírovat Petrovi texty. Mě to hrozně baví. On je jako hodnej a nebo jak to myslíš, jako, že dobře umí režírovat? Jako, že... Ne, že rozumí tomu, co ten Petr tam jako napsal a že mám pocit, že to umí strašně dobře chytit. My jsme propojený jako tady. Jo, nějak, jo, já je neznám, nebo pana Prušinovského Petra trochu jo, ale pana Prušinovského ne, takže nemůžu o něm mluvit, ale z toho, jak vidím ty věci, které dělal od Petra Kolečka, tak mi přijde, že jsou strašně dobrý, že nějak si rozumějí, no. A potom vlastně, skončila na chvilku, že jo. A ono už se vědělo tenkrát, že se bude točit Line 2, a nebo nevědělo? Vědělo se, že se nějak bude pokračovat. Říkalo se, že asi Line 2 i chvíli, vím, že se uvažovalo, jestli z toho neudělat film. Nevím, na základě čeho se pak rozhodli pro tu Line 2 a původně nás i oslovovali, i nás, co jsme byli v té jedničce, jestli chceme, nebo bychom měli čas hrát ve dvojce. No a nakonec to Petr napsal, takže my tam vlastně vůbec nejsme. Ty jsi se narodila v Přerově. Ale jenom jsem se tam jela narodit. Ty jsi se tam jela narodit a pak se vrátila do Olomouce. Jo. Máma žila v Olomouci. Takže ty jsi vlastně studovala tu dramaturgii? Ne, já jsem studovala nejdřív herectví, to jsem vystudovala na DAMU. A pak jsem se ještě vrhla na režii dramaturgie. A to jsi dělala kde to herectví na DAMU? V Praze na DAMU, na Činohře. Takže ty jsi z Olomouce teda jezdila? Ne, já jsem žila v Olomouci, na střední školu jsem dojížděla každý den tam a zpátky do Přerova. Jsem chodila na pedák a pak na vysokou jsem se odstěhovala do Prahy. Právě, ty jsi studovala pedák, že jo? A... Protože jsem se chtěla vyhnout matice a chemii. Ježíš, to je tak já nám a já taky, jo, přesně tyhle ty tři věci, to prostě bude depresivní, hrozně pro mě. Taky to dáváš, jako, nedává ti moc logiku, že jo? Ne, logiku mi to dává, akorát by... Geometrie ti šla líp. To rozhodně. A taky ty logické věci? No, jakože trouhelníky, blbosti, jako to zasadit, usadit, jako líp, než počítat vzorce a pamatovat si nějaký. Třeba, dejme to. Já jsem skončila u zlomků a jistě mám problém. No, to se mi asi dost podobně. Já jsem se na to vykašlal, že jsem k muzice, víš co. Taky. No, to chápu, no. Takže proto pedák, to byla jakoby volba, protože nakonec jsem chtěla jít na hereckou konzervatoř, ale už jsem to říkala tisíckrát. Maminka ti řekla, že nechce, abys byla v Praze sama a nezlobila s námi. Přesně. A ty si jí dala zapravdu až po několika letech s odstupem času. Tak. Jsem připravený. Velmi. Jo, super. Je to tak. A ta Hřišána Telecí, to vlastně bylo, to bylo díky tomu streamu, že tě jako někdo z toho streamu oslovil a říkal, hele, v Lajně jsi byla super, jdeme to Hřišánu, anebo to bylo dřív, nebo... Hele, to vzniklo to až na základě Lajny a zase Hřišánu dal producent ten samej co Lajnu, takže ten už mě znal. A já jsem tehdy ještě řešila větší spolupráci se streamem, protože jsem tam chtěla pro ně dělat nějaký pořad. Měla jsem, byli ke mně hrozně vstřícní, ale ve finále to nedopadlo jako z nějakých mých osobních důvodů, že jsem se na to vyprdla. Finanční nebyly. Ne, byly to osobní jako moje v životě, co se mi dělalo, že jsem si říkala, pouštět si teď ještě do nového pořadu, jako to nemůžu. No a ta Hřišána Telecí to teda bylo, že po té Lajně a oslovil tě kdo? Dan Straits, producent a v té době už kreativní ředitel herecké tvorby na stream. A on si byl tebou úplně jistý, říká, to by tam bez potřebu, to může být, anebo zase byl nějaký casting? Nebyl casting, na tuhle roli už mě oslovilo napřímo bez castingu. Přejít a budeš tam hrát? Jo, to bylo fajn. A přemýšlel jsi o tom, nebo si řekl, jo? Ne, moc jsem o tom nepřemýšlel, protože v té době, nebo ne v té době, ale Danovi jsem polajně věřila, takže jsem si říkala, to je super, další příležitost. A to bylo hlavně, ty jsi zahrál docela jakoby s lidma, jako...
V té hasičárně? Ne, jako obecně, jak Lajna, tak hasičárna. Jako... V té hasičárně hráli takový ti bardi, že jo? Jo, to jako bylo... Bolek prostě. Jo. To byl, na to jsem se strašně moc těšila. Ty jsi tam jediná ženská, ty jsi, já jsem četl, Adéla Gondíková tam je, ale jo. My jsme se nepotkali teda na place. Ale jakoby v rámci té hospody jsem tam byla jediná holka, no. Já jsem si to užívala, chlapci se ke mně chovali hrozně hezky, to bylo jo, super, být jediná. Gentlemansky. No, někdy ne, ale byla sranda. Ale moc mě potěšilo, že jsem se tam seznámila, nebo jsem tam potkala, pro mě tehdy jenom jako, jsem ho moc neznala, Míšu Isteníka, který pak zazářil v Mostě v seriálu. Jo, to je jako, to je hovátko, no. To je neuvěřitelný, jako neuvěřitelný herec a skvělý člověk, a i Alan. No vlastně všichni, to bylo, jako tam to bylo lidsky, hrozně jsem rád, že jsi mě potkala ty lidi. To je super. A vlastně i v té lajně, jo. No a teď vlastně jsem, já jsem ještě koukal, že jsi dělala něco, co se jmenovalo Pláč svatého Šebestiána. Ano. A to je jako nějaký, historický jakoby film, to je jakoby v podstatě amatérský film. Takový dva nadšenci, ale vlastně točili to už tak, že to bylo podle mě vlastně profesionální natáčení. I s ohledem na to, jaký jsme my herci měli zázemí, jaký byli... A to bylo ještě měli... před Lajnou, před tím všim, nebo to bylo nějak v průběhu, nebo po? Já myslím, že nějak jako stejně, zhruba. Stejně. Netočila jsem to jako, že jeden den bych šla na Lajnu, druhý den bych šla na Šebestiána, ne. Ten Šebestián se točil v létě hlavně, a Lajna se točila někdy na podzim, myslím, podzim, zima. Takže, no a, no, takže tak, ale myslím, že je to stejný rok. Minus. Ono to bylo dlouho v postprodukci, tak teď nevím, takhle z hlavy. A Ptáci? Na kolejích. Na kolejích. To je seriál od těchto dvou samých kluků. To je aktuální, ještě furt platí ten hit-hit, anebo už to máte ne, za sebou? Ne, hit-hit už se vybral. A teďka se natočil vlastně pilotní díl, který... Takže teď ho budete furt dala natáčet, jo? No teď je v postprodukci pilotní díl a bude se to nabízet nějakým internetovým televizím, předpokládám, nebo úplně nevím. Takhle, já tady těmhle dvou klukům kývnu na cokoliv, jo. To je prostě, i kdyby za mnou přišli, budeš hrát medvěda, který jezdí na tříkolce a ještě tam budeš jenom zezadu, tak jim řeknu jo. To jsou totiž jako kamarádi, který mám fakt strašně ráda a strašně moc je chci podporovat v tom, co dělají, protože jak jsme se bavili, než jsme začali natáčet, dělají to, co je baví a jsou strašně nadšení, takže doufám, že to bude pokračovat a že budeme točit. Pokračujeme. Takže já bych sem taky teda chtěl přispět na ty ptáky a přispěl ti nebo vám. Takovýmhle kuponem. Biofilms? Ano. Klimpar? A přispěju vám 1000 korun na zapůjčení techniky. Ježiši, děkuju. Tak to je super, ježiš, moc děkujem. Je to teda přímo na ptáky, jo? Než jestli budeš nějaký ptákovin. Ne, to jsi nedovolila. Tome a Melane. A Biofilms. To se teď taky znám člověka, co má Biofilms. Jo. To je vtipný. Tak to jsem to se dostal, já jsme dělali jeden projekt. Nebudu ho jmenovat, protože nám za to nezaplatil. Tak děkuju moc, to klukům fakt předám ještě dneska, to ti pak pošlu fotku. OK, předej a pošli fotku, já roztomilý. Já jsem o tom myslel, říkám, co já jí dám. Já jsem původně myslel, že si mě podepíšeš na puk, ale Vincek mi řekl, ať ho tam nekradu v té Plzni včera. Takže, tak aspoň jsem udělal takovou nějakou, že to je máš památku. To budou rádi, děkuji. Ty jsi říkala, že bys chtěla zmínit někoho tady. Jo, no, my jsme se bavili o tom, jakoby, co dělám jinak. Ano. Tak to mám teď jako říct? Teď no co vlastně děláš, tak začneme tím, že se zeptám. Co teda děláš jakoby v tvém osobním životě? Mimo natáčení, a mimo reklamy, mimo videoklipy, mimo kamery. Co děláš? Spím, jím. Aktivity nějaký, nějaký hobby? Máš něco, co tě zajímá mimo jakoby natáčení? Já teď jsem se přestěhovala do Prahy, jsem dala Vale Ostravě po 5 letech. Nemáš ráda Ostravu. To není pravda. To všichni vidí, že nemáš to není ráda pravda, to se změnilo. Kam se podíváš, ne. Tak to čtu tam, že? Není to pravda. Co? Ne, ježišmarja, Ostravu. A co Havířov? Jaká může být cesta do Havířov? Nemám Ostravu moc ráda, jsou místa, které mám moc ráda v Ostravě a lidi, kteří mám moc ráda. Takový jako, no to je jedno, oni ví, který to jsou. No ale nechtěla jsem tam už jako žít, no. Chtěla jsem zase dál a zpátky do Prahy, protože Prahu mám moc ráda. No a dělám v produkci teďka a dělám i jiné věci a pracovala jsem, pomáhala jsem jedný nadaci. No ale to jsem chtěla říct, protože jsme v Olomouci, že jsem tady objevila jednoho klučinu s jednou slečnou, kteří jsou strašně zapálený a hodný a vymysleli úplně nádherný trička a mikiny a design,
tvoří děti z dětských domovů. A vlastně vy, když si zakoupíte tu mikču, nebo triko, nebo batoh, nebo všechno, co mají, tak půlka z toho výtěžku jde těm dětem. Tak jsem si slíbila, že to zkusím jako všude podpořit a všude o tom mluvit, aby si to lidi koupili a podpořili to, tak je to na Hithitu teďka kampaň. A kdyby to měl zájem, tak kde tak, to najde? Tak na Hithitu, a to, je to hrozně složitý, ono se to píše A-A-N-D-E-L, jak anděl v podstatě, ale je to Andíl se to čte. Tak tak, tak tam na Hithitu to najde. Tak to běží pod tebou právě v tuhle chvíli. Jo, běží to pode mnou běží, takhle, já ti pošlu ten link. Já jsem si vždycky říkala, jak to dělají ty lidi, že to tak stihnou sledovat. Máš přítele? Ne. Nemá. Nebo já jsem hrozně komplikovaná a problémová. Komplikovaná a problémová. A proto nemáš přítele. Jo. Není to chyba těch mužů, je to moje chyba. Prostě tě serou a je to tvoje chyba. Spíš seru já je. Tak chceš mít svůj klid asi, že jo? Ne, to ne. To ne. To, ne vůbec to není o klidu. Já... Je to tím, že jsi jako herečka. A že jako je to třeba štve. I tací byli, ale ne, to ne. Ty máš vlastně jednu scénu nahoře bez, ale ležíš břichem dolů. V hasičárně? No. Tak to jsi špatně pátral, jsou i jiný ještě. Ty, takže jsou nějaký nahoře bez, kde neležíš břichem dolů. A to ti nevadí? Je to v pohodě? Je jako role, nevímeš takovou roli? Kdyby ti někdo takovou oslovil, hele, mám pro tebe roli, ale je tam taková věc. Nedělá ti to problém, jestli jsi takových... Ono se říká vždycky takový jako, když to má smysl, tak to udělám. Když to má smysl, tak to udělám. Ale dobře, kdyby si mi řekl jenom takhle, projdi se v tom filmu nahá, tak to neudělám. Jasně, jo, bez ale, důvodu. Ne, to ne. Ale zároveň jako i to, kde jsem se objevila nahá, šlo asi udělat i jinak. Ale mně přišlo, že to tam jako pasuje nějak. A bylo to přesně zase s lidma, kterým věřím. Tak asi záleží, kdo by mě oslovil a s čím. A co to bylo za film? No, to nebudu říkat. Proč? Ještě není venku? Je. No tak to musí ne, říct. Ne, to bude takový studentský věc. Jsou pravidla rozhovoru. Je jeden film, co běží v RegioJetu, takový studentský, jmenuje se to Na konci dne, myslím, a to už je strašně starý, takže... Tak jo. Pájo. Co je? Ježišmarja, já takový vždycky. Nevím. Pájo. Ta poslední otázka musí být nějaká taková ta... To už je poslední. Jak dlouho bydlíš v Praze vlastně? Proč jsi tam přestěhoval? Jako kvůli nějakému angažmá, kvůli něčemu? Ne, já nemám v Praze angažmá, jsem na volné noze. Ale tak zaprvé té herecké práce je prostě v Praze nejvíc. Pokud se nebavíme jenom o divadle, ale i o nějaké natáčení, reklamy, rozhlas, dubbing, blablabla. Takže to byl jeden důvod a druhý důvod, protože mám prostě Prahu ráda, no. Nějak, a mám tam všechny kamarády z vysoké školy, mám tam sestru, tak jsem tam se vrátila. Co dělá Segra, taky hraje? Ne, Segra dělá PR, ale kromě toho je to jako spisovatelka, která napsala už 3 dětské knížky pro děti. Ale ještě to má jako... Zdravíme Segru. Ano, moc šikovná. To... A ona to má ještě jakoby další rozměr, protože to ještě píše, je to jako emoční vzdělávání dětí předškolního věku, takže to píše, ona píše ty příběhy, ale samozřejmě to v kooperaci s nějakýma psycholožkama. A vždycky na boku v té knížce jsou třeba otázky, na co se máš těch dětí ptát, když tu pohádku přečteš, aby ty emoce oni uměli dát jakoby... najevo a tak. Je to edukativní a je to hezký, protože se do těch knížek promítá naše dětství. Třeba ta první knížka se jmenuje Ferda a jeho mouchy, protože k tomu ještě taková hračka s mouchama a blabla. No a Ferda je podle mojí hračky z dětství, jo? Takže v těch knížkách je vlastně moje a její, vlastně naše dětství promítnutý. A ty jsi vlastně o rok mladší než já, my jsme jako třicátníci už, viď? Ticho, to jsem neříkal! Taky nám to už tíká. To jsem neříkal! Tak to mám střihnout. Ne. Jo, mě je 31, no. No tíká, jestli se ptáš na děti. Tak, no, mě taky 31, no. No tíká, no, ale s tebou to bude těžší, že jo, než strpíš chlapa, že jo. To není Ježiš, to není, že nestrpím chlapa, prosím vás. Tak to nestrpí není. Chlapa, ty to říkala. Ne. Ještě předtím v zákulisí říkala, že chlapa teda jako... Prý v zákulisí, my jsme ve vinárně, tady žádný zákulisí tam není. Tam za tou kamerou zákulisí, manička tam. Tak. Poslední věc, Pájo, teda, aby se dostali k tomu konci, tak to mě zajímá. Ty jsi říkala, že děláš pro One Man Show Foundation. Foundation, Externě jsem s nimi spolupracovala. Tak co tam vlastně teda konkrétně děláš? Dělám to, že jsem měla za úkol, že Foundation je nadace, Kazmy, která vznikla vlastně
s tím dílem o dopravních nehodách, že jenom jeden z 10 zastaví u dopravních nehod. Takový za Leoš Mareš. Ano, Leoš Mareš a Kamil Kazma. No a já jsem si tak přes jako Martina Linharta, který pro ně točí, že jsme se o tom vykládali a někdo jim tam odpad, tak jsem jim řekla, že jim ráda s tím pomůžu, protože mi to připadá smysluplný, tak jsem hledala vlastně 10, nebo já už jenom 6, přesně jsem před mnou našla 4, 6 příběhů, 6 lidí, kteří jsou po autonehodě a potřebují pomoc. A tak jsem jezdila po republice a potkávala jsem se s něma. Prostě dělala takového lovce příběhů vlastně pro Markuse, že jo, který mu to pak dávala. Markus a Kazma. No. Markus a Kazma. No, ten Markus asi aktivnější, že jo, v tom v řešení těch konkrétních celých. Já jsem to neřešila přímo s klukama, vlastně já jsem to řešila s takovou jejich s Lenkou, která je pro kluky něco jak podle mě strážný anděl, která se u mě stará, se všimnila, je to jejich produkční. Takže vlastně já jsem sehnala příběh, dala jsem ho režisérovi Martinovi Linhartovi, protože Markus točí One Man Show a tady na Foundation režíruje Martin Linhart. Tomu jsem to předala, ten řekl, jestli příběh tedy splňuje kritéria, a pak se to poslalo už na produkci a začaly se jim schánět vlastně věci, které potřebují, jako jsou invalidní vozíky, ale i věci, které je potěší, které oni si sami, protože jsou třeba nějak handicapovaný, neumí představit. Na konzervě, že tam zvolili, jsem někdy viděl nějaký ty. Jo, třeba malej, no, třeba jeden malej Davídek, a to jsem teda nedělala, já to dělala ta slečna přede mnou. Miloval Miraj, tak mu nechali no, poslat ten vzkaz a tak. Ale bylo to hezký, já jsem se právě nebyl jistý, jestli to viděl, jestli se Kazma něčím svetoval, nebo jestli se nezbláznil, že na jednu z těch jeho úplných brutalit se prostě pouští do lidí, jo, dělá tohleto jakoby na tý one man show, že prostě to je úplně jiný téma, on tam furt jako nikoho nasídal, jo, prankoval Hele. Prostě a najednou bum. A na One Man Show prostě vidíš tohle. Takže vlastně One Man Show je One Man Show a ne, ne, jako nedá se to oddělit. Všechno je to jako Kazmova věc. A vem si, jako člověk dospívá a mění se v myšlení, takže nemůžu mluvit za Kamila, ale myslím si, že taky dospěl z toho jenom dělat na někoho prank, že chce, aby to mělo nějaký smysl další. A vznikla i to prostřeno o tom Turetově syndromu, na který on upozornil. A tak se to postupně vyvíjelo, až to došlo teďka vlastně k těm autonehodám, že ho to nějak jako oslovilo. No a na základě toho teda založil, na základě One Man Show o nehodách, založil nadaci, která bude pomáhat nejenom lidem po autonehodách, ale i jiným o tom žundy. OK. Přátelé, tohle to byla Pája Dostálová. Děkujem, Pája, že jsi přišla, rád se tě poznám. Já moc děkuju, bylo to super. Bylo to krátký, super, ale... Krátký, ale účinný, že jo. Takže v příštím díle se uvidíme, ještě nevím s kým. Já vím určitě, s kým. Že to bude někdo dost zajímavý. Bude, já to že vím. Jo, pán. A bude. Nebudem to ještě říkat, protože ne. Nic není jistý, že jo. Takže Aikamon TV, Rastafari, Aikamon. Čau.